Jak se neutavit? U toho poskytování zpětné vazby, já už budu mluvit teď trošičku o té zpětné vazbě, jde o to, abychom vlastně nepsali zpětnou vazbu tam, kde to nemá žádný efekt. Pokud se jedná o psaní, že tohle vyjmenované slovo je přeci jasný a proto je tohle slovo odvozené s tvrdým i, tak já tam můžu psát slovně každého toho příkladu to zdůvodnění, ale můžu nechávat ty děti, aby si to zdůvodňovali sami. To, co já bych měl hodnotit a poskytovat tu zpětnou vazbu, je právě nějaká věc, která je procesní. Že třeba žákům doporučím, aby si po dopsání diktátu ten diktát ještě jednou celý přečetli. Nebo že jim doporučím, aby třeba po napsání každého toho slova si řekli, jestli je odvozené nebo není odvozené, že je třeba vrátím tomu průběžnému kontrolování. A vlastně, že je vedu k nějakému postupu, o kterým si myslím, že tomu žákovi pomůže. Ono je taky otázka, jakého žáka tam mám. Může tam být žák, který je samostatný, dokáže napsat celý diktát a zodpovědně vlastně jenom na popíchnutí si ten diktát přečte a poté vlastně si ho zkontroluje. Jsou ale děti, kteří nezvládnou ten velký diktát si přečíst soustředěně a potřebují třeba si to číst rovnou, že dopíšou větu a potřebují ten čas na to, aby si přečetli tu jednu konkrétní větu, protože v tom rozsahu celého velkého diktátu to třeba nezvládají a pomáhá jim to, že si to rozmělní. A to je ta zpětná vazba najednou, která vede k nějakému posunu u těch dětí, k tomu, že vlastně učím, jak oni si můžou uhlídat to, že budou méně chybovat. Měli bychom se soustředit na nějaké velké věci, například ve fyzice, protože učím fyziku, tak já budu vytahovat příklady taky takhle za sebe, tak ve fyzice učím řešení slovních úloh. Všichni jsme se učili slovní úlohy a všichni si to pamatujeme jenom tak, že jsme se učili konkrétní nějaké zákonitosti, konkrétní vzorce a že vlastně jsme pořád počítali nějaké slovní úlohy a brali jsme to, že to jsou izolované věci. Ale já vlastně jsem se začal soustředit na to, že učím nějaký postup, jak vyřešit problémovou úlohu. A že vlastně jsou různé úrovně od jednoduchých úloh, které jsou na první dobrou čitelné, přes úlohy, které jsou nějak zakamuflované, jakože Pepík vyjde v 8 hodin, jde nějakou rychlostí a za jak dlouho dojde, a už tam je ta nachytávka, že vyšel v 8 hodin a ptám se, za jak dlouho dojde, a vlastně vůbec se neptám na koncový čas, nebo oni ty děti vezmou ten čas, začnou to tím násobit a tak dále. A až po nějaké komplikované úlohy, kde ty žáci třeba musí si rozklíčovat, které těleso je které a co se tam vlastně děje za více jevů a vlastně to řešit to postupně. A to je ta velká věc, řešení slovních úloh. A začal jsem hledat kritéria, jakým způsobem já můžu dávat žákům vlastně zpětnou vazbu k tomu, jak pracují a naučit je způsob té práce, protože pak už je úplně jedno, jestli to počítají na hustotě, na tlaku, na rychlosti nebo na jakékoliv jiné fyzikální veličině. Ten postup je vlastně hodně podobný.